Litvínov. Nejstarší zmínka o sídle pochází z roku 1352 pod názvem Lutvinou. Slovo pochází ze spojení starohorno-německých slov lejut, lid a viny přítel, tedy lejutvin. Z něj vznikl český název Lutvín, později Litvínov. Původně zde byly dvě vesnice. Horní a Dolní Litvínov s tvrzemi. V 19. století se v Litvínově rozvinula také hrnčířská výroba a v širokém okolí těžba hnědého uhlí. Městem byl Horní Litvínov prohlášen 5. srpna 1852. Roku 1901 sem byla přivedena tramvajová dráha z mostu. V letech 1938 až 1945 byl Litvínov součástí území Sudet odstoupených Německu. Roku 1939 byl v záluží jižně od města pod názvem Sudetenländische Treibstofferke založen velký chemický závod na výrobu syntetického benzínu z uhlí, dnešní Unipetrol nebo Chemopetrol. Po válce se Litvínov stal celostátně významným střediskem chemického a textilního průmyslu, též křižovatkou dálkových ropovodů. V okolí pokračovala a dále se rozšiřovala těžba hnědého uhlí, hlubinný důl Centrum v záluží, obří povrchové doly v okolí Bíliny, Mostu a Jirkova, které padl za oběť i původní Dolní Litvínov koncem 50. let zbořený. V 70. letech 20. století vybudována rozsáhlá sídliště pod lesem Hamr, Janov dnes téměř vyloučené lokality. Těžební a chemický průmysl vedl k velkému znečištění zdejšího ovzduší a životního prostředí. V roce 1996 bylo založeno Litvínovské docela velké divadlo. Tímto chceme poděkovat všem našim věrným odběratelům. Budeme rádi za veškerou vaši podporu. Nostalgia. Historie v pohledu. Thank you.